Dobrý den, vítám vás v galerii Meat Factory. Já se jmenuji Tereza Jindrová a jsem kurátorka výstavy Evy Koťátkové, která se jmenuje Rozhovory s monstrem. A touto výstavou bychom vás teď chtěli krátce provést. Asi na úvod bych jenom chtěla vlastně objasnit, proč tady máme Evinu samostatnou výstavu. Galerie Meat Factory se primárně soustředí na skupinové výstavy, často i za účasti zahraničních umělkyň a umělců, ale už v roce 2019 se moje kolegyně Eva Rýbová rozhodla, že jednou ročně budeme dávat tady tenhle ten prostor, který má asi 300 metrů čtverečních, k dispozici také k samostatným výstavám. V roce 2019 to byla výstava Mileny Dopitové a ta Evina výstava vlastně se měla konat už v loňském roce, máme ji tady teď připravenou a doufáme, že brzy ji taky otevřeme, abyste se na ní mohli přijít podívat fyzicky. Každopádně tím vlastně naším jakoby cílem nebo pohnutkou je mimo jiné skutečnost, že v České kotlině máme řadu velmi zajímavých umělkyň a umělců, kteří už jsou, řekla bych, na hodně vysoké vlastně úrovni a jsou mezinárodně etablovaní a uznávaní, což 100% platí i o Evě Koťátkové, ale přijde nám, nebo že i tito autoři, autorky často třeba nemají tolik takové zastoupení tady ve své rodné zemi, takže aspoň svým velmi drobným dílem tady tohleto chceme nějakým způsobem doplňovat a vlastně poskytnout umělkyním a umělcům prostor pro nějakou výraznější realizaci. Takhle vlastně jsme moc rádi, že Eva naše pozvání přijala a vzniknul tenhle ten projekt, který vznikal vlastně přes rok. Je za ním velké množství práce a výzkumu, a to nejenom Evy, ale i řady dalších spolupracovnic a spolupracovníků. A ta výstava se vlastně odvíjí od témat, které Eva ve své tvorbě řeší dlouhodobě a která se jí prolínají jako taková červená nit. A tady konkrétně teda mluvíme o tématu znevýhodnění, diskriminace nebo nějakého vylučování ze společnosti, témata jako je nějaká kategorizace nebo labelování na základě představ o normě nebo normalitě a zároveň ale takovým konstantním protipólem tady těchto nepříjemných aspektů společenského života je zase to, že na druhé straně se Eva soustředí na emancipační potenciál imaginace a empatie, nějakých vlastně lidských vlastností, které možná nejdou primárně přes rozum a racionalitu, ale které vlastně mají nějaký silný transformační potenciál, když se správně využijou. A o to se ve své tvorbě snaží i Eva. A tohle vlastně je taky rovina, přes kterou se Evina výstava dobře začleňuje do naší dlouhodobé dramaturgie, nazvané Jiné poznání, kterou jsme zahájili minulý rok a jejímž cílem je právě ohledávat způsoby nazírání světa, které nevychází primárně z racionality a nějakého čistého rozumu, ale které právě mohou být postaveny na emocích, na intuici, na víře nebo důvěře a takhle bych mohla pokračovat. Tak vlastně tyhle ty roviny orientace ve světě, které ve své tvorbě zapojuje Eva, tak se vlastně prolínají s tou dlouhodobou dramaturgií. Tak to jenom vlastně, abych tak jakoby uvedla celý ten projekt do kontextu naší dramaturgie Meat Factory. A teď bych asi předala slovo Evě, jestli by si mohla vlastně nastínit celý koncept té výstavy a pak i konkrétně tady k instalaci, kterou teď máme za sebou. Pak budeme pokračovat do dalších 2 částí. Tak moc děkuji za představení a tady jsme vlastně v první místnosti, která vlastně v sobě nebo představuje vlastně ne možná nejdůležitější, ale asi nejrozsáhlejší část výstavy nebo část instalace, která se jmenuje Rozhovory s monstrem a vlastně na začátku tady toho projektu, který vlastně, jak si zmiňovala Terezo, tak probíhal skrze různý rozhovory a více racionální nebo méně racionální druhy
výzkumu a zkoumání a ohledávání toho problému, tak vlastně ten trval, dá se říct, vlastně skoro 2 roky, nebo ten můj zájem vlastně o tohleto konkrétní téma a to se týká vlastně několika konkrétních kauz, které proběhly v českých obcích, kdy řada místních obyvatel odmítla chráněné bydlení pro znevýhodněné občany a vlastně ve 2 případech v těch rozhovorech nebo v nějakých mediálních výstupech se objevovalo slovo strach z neznámého, což je něco, co mě taky samozřejmě zajímá, protože v instalacích nebo v uměleckých dílech často pracuju s neverbálním způsobem napojování se na druhý nebo komunikací s druhýma. Takže jsem se vlastně snažila zaměřit vlastně při tom zkoumání těch, vlastně byly to 2 konkrétní kauzy, právě na to, co vlastně způsobovalo tenhle ten strach z neznámého u těch jednotlivých aktérů té kauzy. To, jak to tady vlastně vypadá v tom prostoru, je to vlastně kauza, případ nebo příběh rozložený do prostoru a do nějakého času a nějaký performativity, kdy vlastně tady vidíme nějaký torzo nebo vlastně konstrukci, která připomíná rozestavěnou stavbu, která se nikdy nemohla postavit, právě stavbu toho chráněného bydlení, ze kterých se ozývají různý zvuky právě procesu stavby té stavby. A současně tady jsou tak látkové hlavy, kdy vlastně každá z nich, látkový hlavy i těla, nebo takový tělesný torza, kdy vlastně každý z těch hlav a tors reprezentuje jednoho aktéra nebo aktérku té kauzy. A je tady velmi výrazná zvuková složka nebo zvuková část, která je vlastně jako integrální částí té instalace, která vlastně umožňuje nebo dává hlas těm jednotlivým aktérům. Takže když se trváte v tom prostoru, tuším, že to je nějakých skoro 40 minut, tak jste vlastně schopni, nebo máte možnost slyšet celou tu kauzu, tak jak byla rozepsaná do něčeho, čemu možná se dá říct i skoro jako divadelní nebo nějaká rozhlasová hra nebo audiohra. Slyšíte ty jednotlivé aktéry a pak to vlastně jede celé znova, jako kdyby se ten případ vlastně neuzavřel, což tak vlastně i v reálu bylo, že vlastně si ty jednotlivé strany vlastně předávaly nebo přehazovaly ty pravomoci a tak dále a to řešení jako z jednoho na druhého. Teď se díváme na naši instalaci z druhé strany a jak už Eva zmiňovala, tak vlastně tady máme několikero mluvících hlav, reprezentují 9 aktérů, máme tady třeba starostku, novinářku, hejtmana, ale i občany, kteří reprezentují různé názorové skupiny a tady vedle nás je teď i postava strach dítěte, tak možná, protože ta vlastně důraz na dětského diváka nebo nějaká vlastně práce s dětstvím a tím, jak děti vnímají svět okolo sebe, tak to je zase pro tvoji práci typické, tak možná kdybys tohle mohla nějak rozvést. Tak tohle je vlastně docela zajímavá postava. Myslím tady ta malá, jestli je tam teda v záběru vidět, která má takovou červenou kápi nebo kapucu, tak to je vlastně jediná postava, která nemá jméno nebo nemá tam vlastně nějakou roli právě, jako je třeba starostka nebo hejtman a tak dále, nebo architekt stavby, ale jmenuje se Strach dítěte a to protože, že vlastně v rámci té kauzy taky zaznívaly, a tohle je teda, se přiznám, postava trošku víc otvořená, nebo vlastně sestavená, nakolážovaná z několika dětských rozhovorů, kde tam vlastně zaznívaly výpovědi dětí, kteří o té stavbě taky mluví, ale vlastně reprodukují názory nebo pohledy na jinakost, normalitu a vlastně tlaky na to se nějakým způsobem začleňovat, které slyší od dospělých, od rodičů. A to je přesně právě soubor výpovědí, který slyšíme tady od strachu dítěte. To znamená ne od toho dítěte samotného, ale od toho, co vlastně se mu vlastně nějakým způsobem kumuluje v hlavě vlivem toho, co okolo sebe intenzivně slyší. A to je vlastně taky asi něco, co mě právě dlouhodobě zajímá, vlastně do jaký míry právě strach z nějaký nebo i třeba nějaká forma úzkosti, z odlišnosti a neznámého a tak dále, je vlastně i třeba nějak systematicky podporovaná skrze vzdělávací procesy, což se dozajista děje právě skrze to, že řada vlastně hlasů v tom vzdělávacím systému nedostává místo, nebo i v učebnicích vlastně nejsou některé příběhy dostatečně slyšet. No.
Tak ono i tady v téhleté konkrétní kauze nebo kauzách, ze kterých si vycházela, které úplně tady nemáme, se k nim nemusíme vracet až tak konkrétně, ale vedle toho jakoby strachu z neznámého tam za mě třeba právě zazníval velmi intenzivně jakoby ten argument od některých jako odpůrců stavby toho chráněného bydlení, že přece tam žijí rodiny s dětmi a že by vlastně děti právě neměly s kýmkoliv, kdo je nějakým způsobem odlišný, se konfrontovat na každodenní bázi a to vlastně byl jeden jakoby z těch nejsilnějších jako argumentů, které to mi přijde jako zajímavé, ale v negativním slova smyslu, že vlastně to se jako bralo jako nějaká automatická odpověď nebo pravda, že přece to, co tady my děláme, když odmítáme to chráněné bydlení, tak to je vlastně ochrana našich dětí. Tak asi i proto vlastně tady to dítě vlastně není reprezentováno samo sebou, ale právě tím strachem, který vlastně je vytvářen jako nějaký obal, možná, jak jsi sama říkala, no, tím okolím, které vlastně jakoby chce dítě chránit, ale vlastně tím vzniká jako určitý koloběh, ze kterého pak není úplně jednoduché vystoupit. Teď se nacházíme v druhé místnosti, v druhé instalaci. Ta atmosféra je tady podstatně jiná. Nacházíme se vlastně v takové setmělé místnosti s luji, kterou my jsme si museli pro natáčení téhleté komentovky trochu přisvítit, ale když sem potom budete moct přijít jako návštěvníci, tak vlastně objevíte temnou místnost, v jejímž rohu se odpočívá nebo pospává právě to monstrum, které se spojuje i s celým názvem výstavy a které právě reprezentuje ten strach, neoprávněný strach. Eva mě doplní. No, tak je to určitě tak, že vlastně, jestli se dá mluvit o nějaké choreografii ty výstavy, tak vlastně zatímco ta první místnost je opravdu rozehraná do prostoru kauza, která se odehrává za dne, kdy vlastně vnímáme v nějaký každodenní realitě právě s audio hlukama projíždějících aut a hluku stavby a kroků procházejících dětí a tak dále, tak vlastně tady v té druhé místnosti, který obývá monstrum, nebo sociální monstrum, jak mu říkáme, tak je to vlastně taková noční krajina, do které se ten divák noří a v ideálním případě vlastně, protože právě monstrum něco vypráví, sdílí vlastně nějaké kolektivní příběhy, tak si může i přilehnout k tomu monstřímu tělu. To monstrum... Názorně přilehnu. To je výborná ukázka. To monstrum má vlastně podobu takového vlastně zvláštního chapadloidního těla obřího, který měří přes 6 metrů, možná nějakých 6,6 metrů. Je asi to nejdelší chapadlo a je vlastně textilní, velmi měkký, ale zároveň to, co vlastně z toho těla, který pokud bychom asi si odmysleli vlastně to, že právě reprezentuje vlastně nějaký obraz monstra nebo něčeho děsivého, tak vlastně může být třeba i docela na ležení pohodlný, tak vlastně to, co z něho slyšíme, tak jsou poměrně nebo z velké většiny zneklidňující příběhy nebo výpovědi lidí, kteří zažívají útlak různého druhu. Ať už je to vlastně nějaký druh vyčleňování nebo šikany ve školním prostředí, tam je vlastně několik příběhů tady toho typu a jakým způsobem se vlastně tenhle ten druh vyčleňování potom promítá do jejich dalšího fungování a vlastně schopnosti nebo neschopnosti se zapojit vlastně do každodenního života a vlastně budovat třeba i nějak funkčně nebo přirozeně smysluplně vztahy a tak dále, nebo i třeba důvěřovat druhým a tak dále a vůbec se cítit součástí nějakého kolektivu. A pak tam je řada příběhů, které se týkají znevýhodnění v oblasti zdraví, ať už fyzického nebo duševního a zase vlastně řady nálepek, které jsou s tím spojené a s tím samozřejmě celá řada vlastně stigmatizačních procesů a zase procesů vyčleňování, kdy vlastně diagnóza může vlastně napáchat velké množství škody v tom, jak je člověk vlastně v nějakém společenství vnímán. Takže tohle je vlastně taková kolektivní výpověď, přestože je vlastně tlumočená jedním hlasem a je vlastně ještě převedená do ženského genderu, tak je to vlastně soubor různých nalezených nebo i třeba pozbíraných skrze rozhovory s různýma lidma se zkušeností. Prostě taková příběhová koláž.
Tak třetí část instalace představuje takovou redakci nebo nějaké místo schůzování a vlastně nejvíc ze všech tří částí čeká na návštěvníka, který ji bude moct navštívit a nějak vlastně i proměnit a zaktivizovat. Tak jak vlastně Evo si představovala, že by tahle ta třetí část výstavy mohla fungovat a jakým životem by mohla ideálně žít, až nás snad navštíví diváci. No, tak je to tak, že vlastně tohle je prostor, kde vlastně jako možná netrpělivě čekám na to vlastně, nebo čekáme asi společně vlastně na to, co bude možné vlastně v něm reálně provést, protože byl vlastně koncipován tak, aby to bylo, když zmínila něco jako redakce, možná redakce imaginace, redakce, kde se pracuje s odlišnostmi jako nějakým právě naopak jako bonusem, s pozitivem, vlastně s kterým pracovat. A je to vlastně prostor, který by měl, říkáme tomu redakce, ale vlastně by to měl být takový nějaký jako kreativní, ale zároveň i koncepční kritický prostor, který je nabídnutý dětem, ale samozřejmě i dospělým, pokud budou chtít se toho účastnit. Není tam vlastně žádná, že pokoušíme se tam nezavádět nějaký druhy vyloučení, ale samozřejmě ty židle už jako indikují, že vlastně to primární cílová skupina je právě ta dětská. Ale sedět se na nich dá i tak. Vlastně tak, není to úplně nepohodlný. Takže tato místa vlastně má podobu takového kolektivního redakčního stolu, kde ten plán je, že bychom tady vlastně uspořádali několik takových dílen nebo setkání, kdy vlastně se pokusíme to téma, který ta výstava v obou těch dvou předchozích místnostech komunikuje, a otevřeli ho dětem a snažili se vlastně společně a skrze vlastně různý postupy nebo metody kreativní anebo teda jiný kritický, tak vlastně vymyslet, jak k tomu tématu přistoupit a jak třeba by bylo možné z té situace ven, jaký vlastně můžeme, ať už úplně imaginativně, třeba i v současné době jako nereálně, anebo teda nějak funkčně vlastně řešit a společně přicházet na řešení. Jedna z těch možností je, že bychom vlastně tady vytvářeli takový kolektivní noviny, anebo vlastně příběh, který ta výstava tlumočí, tak vlastně přepisovali, tak aby měl třeba jako, aby třeba se v nich aktéři, kteří tam promlouvají, vlastně nějakým způsobem transformovali, aby měnili svoje přesvědčení a vlastně stávali se třeba právě více pečujícíma, citlivýma, empatickýma jedincema a tak dále. Takže to je určitě jedna z možností. Druhá je vlastně právě jako nějaká ještě jako kritičtější práce s příběhem vlastně, nebo s nějakým druhem vyprávění a vlastně samozřejmě i s nějakým typem například, já nevím, obrazový koláže anebo vlastně jinýho vlastně převádění věcí do prostoru. Vyprávění beze slov třeba, nebo... Ano. No, ještě mě vlastně napadá, že důležitý téma, který vlastně my jsme tady rádi nejenom teda v této místnosti, ale vlastně celkově v té výstavě otvírali, tak je vlastně, jakým způsobem i třeba ta samotná výstava může být nebo funguje jako vlastně do nějaké míry inkluzivní, protože to téma, kterého se dotýká, tak vlastně zrovna s tím letím jako pracuje, nebo vlastně i právě nějakou neinkluzivitu, neempatičnost a nezahrnování vlastně různých lidí s různými druhy odlišnostmi, tak vlastně s nimi přímo pracuje, tak nebo to kritizuje, tak vlastně kolem tady toho velkého stolu by vlastně mohly probíhat i diskuze na tohle téma, kdy se vlastně budeme snažit společně, ať už teda s dětskými nebo dospělýma účastníkama, přicházet na to, jak třeba jednak tu konkrétní samotnou výstavu vlastně vylepšovat a dávat do ní třeba složky, kromě vlastně toho, že se dá jednotlivých částí dotýkat, kromě toho, že právě si můžete třeba přilehávat k monstru nebo si můžete tadyhle sedat někam do konstrukce té nedostavěné stavby, anebo můžete poslouchat audio, tak vlastně, že tam určitě ještě chybí složky, které by vlastně tu orientaci v prostoru a nějaký vlastně navození toho příběhu nebo to, že se udělá přístupnější, tak tam určitě chybí, takže na tohle to vlastně taky se hodně těším, pokud to proběhne v nějaký fyzické podobě. Že tady je vlastně jakoby otevřenost tomu, aby ty věci se svým způsobem trochu proměňovaly nebo doplňovaly a jedná se do nějaké míry otevřené dílo, nebo určitě tady v téhleté instalaci, které vlastně se může potom právě s přítomností a nějakým zásahem návštěvníků obměňovat a doplňovat.
Mně vlastně přijde jako zajímavý moment i to, že je to právě ta redakce a jsou to právě ty noviny, protože tam vlastně jako ty alternativní scénáře, nějaký vlastně představy možná lepší, empatičtější kolektivity se jakoby symbolicky navrací na ty stránky těch médií, odkud vlastně k nám jakoby přišla nebo přišly ty původní příběhy, které v tobě a v řadě dalších lidí, věřím, vlastně vyvolaly takovou nepříjemnou reakci z toho, jak někteří lidé teda reagovali na tu stavbu toho chráněného bydlení. A stejně tak se tady vlastně možná můžeme dotýkat i toho, pokud budeme pracovat s tou kauzou jako takovou, vlastně právě třeba na příkladu nějakých kolektivních novin a vlastně způsobu, jak třeba tu kauzu převyprávět, tak vlastně i s nějakou kritickou prací s fakty, což se zase týká něčeho, co ve školách vlastně do nějaké míry funguje, ale ne možná dostatečně vlastně, jakým způsobem se vypořádat s tím, co slyšíme v médiích a vlastně okolo sebe z různých stran a jak vlastně fakta prověřovat, která považovat za platná a vlastně kde hledat jako pro sebe nějaký informace a taky nějaký, vlastně budovat si tím pádem nějaký jakoby, lepší postoj vůči světu okolo. Vlastně nenechat se vlastně ovlivnit vlastně nějakou první vrstvou nebo fasádou. A to myslím, že zároveň zase platí i o téhleté výstavě nebo celém tom projektu, že samozřejmě nebo já nevnímám, že by bylo nějakým cílem vlastně kohokoliv jakoby pranířovat a proto ani tady neoperujeme s nějakými jako reálnými jmény nebo názvy, ale ono samozřejmě i v celé té kauze, tak jak právě je představená v té audiohře v té první místnosti, tak hodně tam vystupuje pro mě na povrch i ten faktor vlastně právě té komunikace, obeznámenosti, informovanosti nebo neinformovanosti toho, že řada lidí v momentě, kdy má mylné nebo zavádějící informace, tak reaguje jiným způsobem, než jak by reagovali, kdyby vlastně měli těch informací dostatek. A pro mě vlastně z toho opravdu hodně vystupuje právě ta systémová rovina nebo rovina něčeho vlastně sdíleného napříč společností, co se potom manifestuje nějakými individuálními třeba názory nebo výpověďmi, ale není vlastně asi smyslem je vnímat jakoby izolovaně nebo v absolutní míře převádět tu zodpovědnost na jednotlivce, ale právě sledovat ty struktury, nějaké vlastně vzorce, které k utváření takovýchhle postojů vedou. Tak děkujeme moc, že jste nás sledovali, jak už tady několikrát padlo, tak my samozřejmě doufáme, že naší výstavu budete moct navštívit i osobně, nejenom takhle zprostředkovaně, ale do té doby se můžete na našich sociálních sítích seznámit s některými ukázkami, s fotodokumentací, postupně zveřejňujeme taky ukázky audií, teď máme nachystaný nebo zveřejněný už vlastně podcast, ve kterém Eva ještě vlastně velmi poutavě představuje další kontext svojí práce a toho, z čeho tahle výstava vlastně vychází. A tak uvidíme, co přinesou další týdny a měsíce. Každopádně děkujeme za vaši pozornost a těšíme se na vás. Těšíme se moc.